Ahoj já jsem Duna Král a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude obvyklý. Ukážu vám, co mám všechno zády. Takže mám tady samozřejmě Counter-Strike 1.6, Roblox, jsem volinstaloval, už ho nepoužívám. Samozřejmě Minecraft Launcher, Skin Editor, World of Tanks je prostě klasika. Já prostě nevím, proč mám WhatsApp. Jo, prostě Counter-Strike 2, za který brzo vyjde taky video a no, čekaj, co jsem vám to chtěl ukázat. Já už jsem zapomněl, já jsem prostě blbej a zapomněl jsem, co jsem chtěl natočit a ukázat tím pádem. Takže jsem blbej, no. To je super. Je krásko. No a jako potřebuji ještě něco zkoušet. Když půjdeme do obýváku, tak potřebuji, jestli se mi mobil vyjde. Jo, vyjde se mi tam. Ale bez krytu. Já nevím, proč mám prostě takovou úchylku natáčet prostě videa bez krytu, já nevím proč. Já prostě to dělám takhle, já absolutně nevím proč. Z čeho to dělám, nevím. Jste se nějaký divný, asi jo, já fakt nevím. Třeba něco vyzkoušet ještě. Budu potřebovat zjistit, jestli... Jo. Tak jsem to zjistil, že potřebuji ještě něco. Já prostě, když budu nějakou hru natáčet, tak prostě já nejsem schopný dát studio YouTube na můj počítač, protože mi to pořád ukazuje přihlášení na můj starý mobil a to já nechci. Já to nechci právě, aby tam byly videa z mého starého mobilu. Takže doteď jako budu natáčet hry asi nějak takhle. Ještě uvidím. Ale napište dolů do komentářů, jako jestli vám tohle vyhovuje nebo ne. Jestli to mám dát výš nebo ne. Jako samozřejmě si pomáhám krabičkama od Lumy 520, ale můžu tam dát i ostatní krabičky. Takže jako když tak napište, jako jestli vám tohle bude vyhovovat. A když tak jako budu takhle natáčet, no. Bylo jako dočasně. Ale ještě bych tam dal jednu krabičku. Já nevím, proč tam dám krabičky od mobilů. Jo, asi protože asi jinou logicky nemáš, co? Jedno. Prostě tím si pomáhám. S tím si ulehčuju život. Já právě potřebuju, aby tam bylo vidět všechno. Myslíte, že to je dobrý? Napište to, když tak bylo do komentářů, jestli to je jako takhle výška, jestli vyhovuje nebo ne. Jako já myslím, že vyhovuje úplně jako dostačující to je. Je prostě jako úplnej, teďka s proměnutím řeknu něco prostě, jako úplnej dement, budu na každý natáčení, budu chodit jako úplnej vůl takhle pořád do skříně, aby jsem si prostě vzal krabičky od mobilu. No, život youtubera není lehký. Musím ještě každý ráno chodím do školy. Chodím na ještě základní školu, takže to je super, protože tady mám vždycky tašku odlenou. Dneska jsem nachcipaný. Je to někdy možná slyšet na mém hlase taky, že jsem nachcipanej. A tak jako to nevadí zase tolik, ale jako dneska jsem do ní nešel. Máme dneska 4 hodiny, ale jak jsem do ní nešel, tak jsem neměl ani jednu. Stával jsem pěkně hezky v 5 ráno, asi v 5:40 nějak tak. Neměl jsem to prostě jako dobrý. Já jsem totálně chrchlal, jako bylo mi blbě. No a tak, no. A jo, ještě musím chodit do obýváku pro tenhle stojan.
Jinak nebudu dělat reklamu, ale kupujte to na IKEA. Kupovali jsme to v IKEA, tak tam rozhodně běžte. Takže mě teďka táta nechal doma, no. Jo, no a ještě co bych vám chtěl říct, je, že nebudu natáčet absolutně, že pravidelně, protože prostě, jako jak bych já to řekl, nemám čas, já musím chodit do té školy, prostě vracím se v 1:30 většinou, jako 2 dny v týdnu se vracím v 1:30. Takže videa budou každopádně většinou pátek a pondělí, možná středa, nevím ještě. No a takhle by to možná mohlo být. Ale jako jistý si nejsem. Nevím, jaký kdy budu mít čas. No, takže tak, no. Jo, a rozhodně. Nesmí chybět PS5. No, takže tak, no. Takže jako doufám, že se vám tohle video líbilo. Potřeboval jsem jenom od vás poradit, jak to má být vysoký. Jo, takže to, no. Tak, dávejte lajky po tohle video, odběry tam dole, je klidně tým zvoneček je nejlepší, tak týmu zvoneček. Dejte like a srdíčko do komentářů. No a napište do komentářů, jestli vám ta výška nějak takhle jako vyhovuje. Tak čau, jo, a mějte se ladově, ahoj.